úplně všechno, nemáme tam úplně podrobný průběh dávky, ale máme tam spíš to, co se týká velkého meziříčí. Chceme připomenout takový ten běžný život, co ti lidé prožívali, s čím se setkávali, takže je tam řada různých plakátů, letáků, vyhlášek, kde se z toho dá říct, jaká byla nařízení, co se stalo, co se naopak nesmělo. Je tam třeba plynová, protiplynová maska, protože se vklad důraz na tu obranu už vlastně ještě před válkou. Jsou tam, nejsou tam tedy potravinové rozdíly.